může mluvit, co chce. Ta tvoja piča byla, že si mu dala piču. On je na to chlapci, kurva jedna. Ale trošku, co mluvíš tu? To nemluví na tebe, že by to Že on je na silu na chlapa? Včera si byla ošetřit, a že na zdravá. Nezajímavá věc. Včera si byla ošetřit, a teďka už je zdravá. Starou člověka, pan veliteli. Zvedni malou. Fyzické všelaké peníze pobírá, proklínala ju a svůj vlast byla. Je to taková svět, starou člověka jde na silu. Ticho budeš, ty kurvo jedna. Ticho budeš, ty slabko. Protože Julek bude můj! Julek bude můj! Já ho získám! Já ho získám! Ty jsi žena zlejku! Počkej, já půjdu před policajty, já tam půjdu. Pane veliteli, slyšíte, jak vyhrožuje, pane veliteli! Težo, pojďme! Pojď! Ty peťalko, Julek, ty nás nemiluješ, já to vím! Že nemiluješ! Ty jsi mi to řekl! Že mě miluješ a za to se nechci, že já tě miluju! Martin! Kajo! Čekáme spolu, Biminko, ty jsi počarovaný! Julek! Pojď sem! Neutí od své lásky! Peťo! Julek chci pozdravit! Julek, pojď sem! A normálně jí řekni, že spolu budeme, že se milujeme, proč to neřekneš? Mám jít ven a říct to! A to nevíš, že jsem učekám baby? Svoje ženy se bojíš, more! Jule, kterou ženu chceš vlastně? Liviu! Kterou? Liviu! Čarodejnicu nechce! Julek, chceš být se mu nebo ne? Řekni jo, nebo ne? Řekni jo. Udělám to lidu. A tahni do hajzlu, ale víš, co mi máš položit? Já nejsem pozor, hej, počkej. Jak mi řekne, čekám na něj, jak mi řekne jo, jdu ven, jak řekne ne, tak běž do piče. On to kameruje. On se točí něco. Tancovat, zpívat a tak dále, dík so kerio. Nevěřte To chce točit. Ne, budeme v televizi, mají Ikea. Julek, kam jdeš? On to dá na internet.